Pro ty fanoušky seriálu to bude trochu dospělejší. Má to větší hloubku. Je to ještě větší neurvalost, než ten seriál. Myslel jsem si dlouhou dobu, že internetový seriály se točí hlavně proto, aby si mohl člověk tak trošku zařádit. Jála vy, vole, za Vyšehrad. FK slavují Vyšehrad. To ne, vole, to radši ukončím kariéru. A zjistil jsem, že je to možný i ve filmu. Dokladem toho je snad i to, že to zatím nechce žádná televize. A říkáme tomu, že točíme první porevoluční trezorový film. Víš, co všechno, já jsem kvůli fotbalu přišel? Takovýho píchání, vole. Tak určitě, už v začátku filmu si myslím se dostaneme, co se týče nějaký míry toho humoru na český poměry za hranu. Jinak ty, co se dívají na seriál, tak tady je výhoda, že to trvá třikrát tak dlouho než ten seriál a těch hnusných vtipů je tam prostě víc na kratší ploše, takže to myslím, že by moje mohlo překvapit. A ty, co to ještě neviděli, tak to myslím překvapí úplně. No, je to fakt jako pro lidi, kteří nemají rádi fotbal, naopak i pro lidi, kteří jako mají rádi fotbal. Jako... Já znám Kubu strašně dlouho už, ještě byl takový klučina. On je teďka takový veliký. Začal sportovat, potom mě překvapilo, myslel, že on se ufetuje a on se nám z něho stal takovej sportovec, jo, jako úžasný, jo, dobrý, jako. Jestli on je modla, tak tady ten fotbal můžou všichni rovnou zabalit, tak vám to řeknu. Nicméně jsem se v tom trošku ztratil. Nejhorší na tom je, že my se inspirujeme skutečnýma událostma a vlastně, když si to pak nějak jako zpětně analyzujeme, tak zjistíme, že ta realita je častokrát ještě horší než ten náš hlavní hrdina nebo ten náš příběh. Bez rozhodčích se akorát 22 chlapků honí za balónem jako čuráci. Stílej to! Až rozhodčí z toho dělá sport. Fotbal je krásný sport, ale bez rozhodčích by byl moc férový a tím pádem nudný. Za vším vždycky je jako skupina a krásná skupina kamarádů a to platí fakt jako ve všem. Musím říct, že to, co je na Vyšehradu krásný, je, že se prostě sešli kamarádi a kamarádi si řekli, obětujeme tady nějaký prostě čas a ten budeme věnovat tomu, že se prostě Vyšehrad natočí, protože Vyšehrad se to zaslouží, protože na Vyšehrad se už strašně moc lidí těší a my jim to prostě musíme dopřát. To bylo fantastické. Má pravdu, vy jste takový veský kamarádi, buďte kuci, buďte se líbat, teď je ideální doba, ale nespílejte, vole. Jenom se líbejte.